Necháme, ne? To je dál, vole. Dáme to na YouTube. Přesně tak. Asi tak, ne? No. Rodinná akce. Tak je to, že já jdu do ničího. Chtěl by to nějakou jinou polohu. Taky si myslím. Jakou? A to vyhovuje. Jakou? Víš jak, ne? A jakou, ale? Tak je to. Už nás si vyslíš utatě. No, tak to si vyslám, jo? No. To nám domácí porno. Ty ten je, vole. Nevidím. Ty čaprdel, to ne. My jste neměli. Ty čama křič. A je, dobré. Dobré, pojďme si dál. Já jsem chtěla spát. Dál sem, pojď sem. Tak půjdem na panáka. Půjdem na jednoho panáka. Ale pak jenom na jedno. Do pupíka. Jo. To je fakt porno mega. To mi nedělej mě. Ha, ha, ha.